A já už pozvu k mikrofonu opět našeho sportáka Láďu Pokorného, aby uvedl druhou část vyznamenávání nebo předávání cen nejlepším sportovcům regionu. Už jsme ocenili sportovce, kteří dosáhli opravdu výrazných úspěchů, ale ta další parta, jich má na kontě přece jen o něco víc a o zviditelnění Roudnic nad Labem se postarala opravdu výrazným způsobem. Letos tedy, jak už bylo zmiňováno, bylo vybráno 5 osobností, ale v dalších letech by se mělo samozřejmě dostat i na ty další. Obsáhnout všechny jejich úspěchy a ocenění by vydalo možná na knihu. Zmíníme tedy jen ta některá z nich. Každopádně já už teď znovu poprosím starostu a oba místostarosty, aby přišli na pódium. A jako první by se měl představit, i když víme, že nepředstaví, za něj přijde manažerka Bagíry Markéta Kolocová, David Vršecký. A David je český automobilový závodník v kategorii traků závodních tahačů. Jde mimochodem o dvojnásobného mistra Evropy z let 2008-2009, třikrát vyhrál v týmech. Je také čtyřnásobným vítězem poháru konstruktérů, držitel několika rychlostně vytrvalostních rekordů na 100 km, 100 mil, 1 hodinu, 1 km. Je mezinárodním mistrem Německa, jezdí v současné době i čínský šampionát tahačů, účastní se mistrovství světa v cross country a podílel se i na přípravě Tatry Fénix pro Dakar. David Vršecký v zastoupení Markéty Kolocové. Do této skvělé party patří i Zdeněk Šťastný. Zdeněk Šťastný je bohužel pryč a nemohl za sebe nikoho pozvat, respektive poslat, takže cena mu bude předána, ale každopádně můžeme zmínit, že je to samozřejmě bývalý prvoligový fotbalista, který nastupoval za Duklu, Spartu, Bohemku. Je to internacionál, získal jako fotbalista 3 tituly. Za Spartu 2, 1 za Duklu, vyhrál i 2x domácí pohár. V úspěšné kariéře pokračoval a pokračuje, doufám, že i bude pokračovat, jako trenér začínal v Roudnici, pak to vzal přes Blšany, Most, Mladou Boleslav, Žižkov, Teplice, až do Sparty. Působil i v zahraničí v OFI Kréta a jako jediný český trenér trénoval zahraniční tým v Lize mistrů Panathinaikos FC. Získal 2 tituly mistra ligy se Spartou a je i vítěz českého poháru s Viktorií Žižkov. No, tak někdy příště. Zdeněk Šťastný. Starosta je cyklista, starosta je kolečkář, takže mu radost udělá i další oceněná. Martina Růžičková. Ta je také v zahraničí, takže já pozvu legendu mezi československými i českými trenéry Pavla Vršeckého, který byl samozřejmě trenérem Martiny Růžičkové. A něco málo o ní. Získala 17 zlatý na mistrovství republiky. 7x na silnici, 3x v časovce dvojic a 10x na dráze. Má také 21 stříbrných, 4 bronzy. 8 sezon závodila v profi týmech Elkhaus, Michael Fanini, Forno da Zolo. Je to několikanásobná účastnice mistrovství světa, na dráze i na silnici, startovala i na olympiádě, jela Tour de France, Giro Toscana, doma samozřejmě Grácie, Orlová, Tour de Feminine, Martina Růžičková. Dalším z oceněných je Ivan Pišvejc. Také Ivan tady nemůže být, takže cenu za něj převezme Michal Šrámek, klub kanoistiky Roudnice, mimochodem bývalý mistr světa, já doufám, že tady je, nebo měl tady být podle všech informací. Pokud není, tak cenu předáme stejně jako Zdenkovi Šťastnému. Kdybyste mě v noci zbudili z hlubokého spánku a vykřikli na mě Finn, tak řeknu Saku Koivu a zároveň Michael Majer. Já pro vás to, ten sport neděláte tolik jako Michal, vysvětlím, že Finn je kategorie, jachterská kategorie, kde právě tato
česká i československá legenda, dlouhé roky sbíral vavříny. Michal byl pětkrát na olympiádě, je to několikanásobný šampion v kategorii Masters, mezinárodní mistr Rakouska, Německa, medailista z mistrovství Evropy. Na mistrovství světa byl několikrát do desítky, ale asi nejvíc si považuje toho, že jezdil americký pohár. To se opravdu českým jachtařům nestává často. Michael Mayer. Opět samozřejmě kapela také blahopřeje oceněným. No a my si teď dáme jednu další písničku, než bude další program. Jenom bych chtěl říct, že když už je toto výročí, tak jsme se snažili vybírat především písničky buď z české provenience přímo, anebo aspoň česky zpívané. A mezi ně patří určitě písnička od legendy českého folku Honzy Nedvěda, písnička se jmenuje Podvod. Zpívat vám bude Ivan Šimáček. Na dlaní jednu stýřas, do tmy se koukám. Hraju si písničky tvý, co jsem ti psal. Je tomu noc, jako celá zvon, mi noc připomíná. Půjdu se bejt a pozasínám, co bude dál. Pod poštář dopisu pár, co poslala zdávám. Píšeš, že ráda mě máš a trápí tě stesk. Je skoro půlnoc a z kostela zvon mi noc připomíná. Půjdu se bejt a pozhasínám, co bude dál. Chtěl jsem to ráno, kdy naposled snídal, jsem s tebou ti říct, že už ti nezavolám. Pro jednu pitomou holku, pro pár nocí touhy, pod vecem všechno, o čem doma si sníš. Teď je mi to líto. Chtěl jsem to ráno, ty naposled snídal, jsem s tebou.
zavolám pro jednu pitomou holku, pro pár nocí touhy, pod vecem všechno, o čem doma si sníš. Teď je mi to líto. Honza Nedvěd, podvod u nás, Ivan Šimáček, a já poprosím opět Láďu, aby přišel a pokračoval ne už v oceňování sportovců, ale seznámil vás s další důležitou a atraktivní záležitostí. Dámy a pánové, dnes na tomto pódiu nebudeme jen vzpomínat na historické okamžiky, dekorovat, oceňovat sportovce, ale čeká nás také křes kalendáře. Je mojí milou povinností pozvat na pódium autorku Terezu Jirmusovou, starostu i místostarosty, a požádat starostu Vladimíra Urbana, aby nám řekl pár vět o tom kalendáři, abychom potom mohli vyspovídat autorku a zároveň také před vašimi zraky pokřtít nový kalendář na rok 2017. Dámy a pánové, rodičáci, určitě se vám v minulých letech dostal do ruky nějaký rudnický kalendář. Ty první, porevoluční, to byly fotografie od uměleckého fotografa Jana Brodského. Následovali další, byly to starší pohlednice, nové pohlednice, dominanty Roudnice. V loňském roce kalendář stvárnila akademická malířka Iva Kubiková. Byly to akvarely našeho města, význačných budov, památek. V loňském roce jsme se rozhodli pro kalendář s reprodukcí obrazů, které jsou uloženy v Lobkovickém paláci na hradě, a to zejména Karl Krolla, a teď řeknu mého oblíbeného malíře, neboť jeden ten obraz, jeho reprodukce, zdobí kancelář starosty města. A byli jsme před problémem, jaký téma vymyslet na letošní rok. Dlouho nám to trvalo, ale nakonec po loňské návštěvě s panem místostarostou Padělkem v Hradci Králové, kde byly slavnostní vína na Soutoku, vezli jsme tam sazenici ze zdejšího vinařství, zakládali tam vinici, jsme dospěli, my bychom něco takového měli udělat u nás v Roudnici. A se zámeckým lobkovickým vinařstvím jsme se domluvili a vlastně se vysadila vinice na té šikmé stráňce k náměstí, takzvaná viniční trať. Město ve spolupráci s zámeckým vinařstvím požádalo, aby to bylo zaregistrováno, a po zaregistrování se stáváme vinařskou obcí. Takže jsme si řekli, že se přihlásíme k letošnímu výročí Karla IV., moudrého panovníka a velkého příznivce vína, že zasvětíme kalendář vinařství na Podřibsku. A teď jsem si říkal, kdo jako by to mohl udělat. A tak jsem si vzpomněl tady na Terezku a její maminku a vlastně dědečka Jana Podrábského, nestora roudnického vinařství, mého dlouholetého kamaráda, cyklistu a vinaře. Takže jsme se s Terezkou domluvili, že ji požádáme, je to začínající výtvarnice, končí teďkon výtvarnou školu, nafotí fotografie, a hned na začátku jsme ji vyrobili problém, protože jsme chtěli kalendář na celý rok a my jsme jí to řekli na jaře. A teď já ji požádám, jak se zhostila toho, že ze zimy neměla fotografie. No, takže to byl vlastně hrozně velký problém, když jsem se dozvěděla, že mám dělat kalendář na celý rok. No a co budu dělat jako se zimou a s podzimem? Tak naštěstí mamka byla hrozně moc kreativní ve všech směrech a mohla jsem využít její fotky z toho podzimu a ze zimy, takže tam pár fotek najdete a zbytku jsem se vlastně ujala já. A vlastně tak. Ještě řekni, že jsi nefotila jenom na lobkovických vinicích. Je pravda, že jsem se teda nedržela jenom roudnického zámeckého vinařství a všechno na Podřibsku, takže vinařství Podrábských a pana Pixy a Johanovskýho a Věvině vsi, a ne, vlastně jsou tam všichni tady ty i malý vinařství. A tak. Já nebudu Terezku týrat, protože vím, když mě samotného prvně postavili před mikrofon a
před kameru tamhle Petra, takže mi bylo trošku horko. A já bych chtěl říct, že kalendář byl velmi dobře hodnocen odborníkem, panem tiskařem Bohemia Papír, který nám vydal i loňský kalendář, ty reprodukce. A že teda vlastně k tomu kalendáři, když si ho koupíte, který bude k prodeji od pondělka v infocentru, tak jsme připravili i takový malý leták. Proč jsme ho vydali a jak je vývoj pěstování vína zde na Roudnicku. Já bych chtěl Terce poděkovat za to a věřím, že se vám kalendář bude líbit a přeji vám, aby vám dělal celý rok 2017 radost. Terezko, děkuji. Tak jak to bude s tím křtem? Aha, protože to by ten kalendář nefungoval. To se musí. Dámy a pánové, promiňte, jdeme na to. Prosím Teresku Fischerovou. Kmotry máme, pokřtěno je. Ostatní členové kapely pláčí. Dámy a pánové, na vaše zdraví a na naše zdraví. A na to, ať vám tento kalendář dělá radost celý rok 2017. No vida, pakže to nepůjde. Kalendář je pokřtěn a my vám zase trošku zahrajeme. Tentokrát přijde Lenka, aby vám zaspěla opět jednu známou písničku, tentokrát nebude český, my se za to omlouváme, ale myslím si, že ta písnička stojí za to, aby jsme ji zahráli, zaspívali. Lenka vám zpívá písničku Mambo Italiano. Ay boy, went back to Napoli because he missed the scenery. He never dances and a charming song, but wait a minute, something's wrong. Baby,
shake it, cause I wanna take me by the pizzeria down where I gonna be. And don't you tell your mama, mama's gonna tell her papa. There's nothing to it, mama, baby, let's do it. And mambo, mambo, italiano. And mambo, mambo, italiano. Coco, chop, you mix up Sicilian. It's a simulation, every gonna appreciate it. Děkujeme. Děkujeme. Dámy a pánové, a já jsem hned na začátku říkal, že tady bude také řeč o roudnické bagíře. Takže závěr dnešního večera bude patřit právě tomu podniku, dá se říct, sportovnímu. A já poprosím opět Láďu Pokorného, aby nám přišel něco k tomu povědět. Dámy a pánové, když se budete bavit s nějakým fanouškem motorsportu, respektive za fanouškem závodu traků, tahačů, a řeknete bagíra, tak on okamžitě bude vědět, bagíra znamená roudnici nad Labem. A je to tak, vždyť jména jako Koloc, Vršecký, Lacko patří právě k této značce. Bagíra byla ve své době jediný privátní supertrakový tým, využívající vlastních technologických konceptů závodního speciálu i motoru. Je to tým s vlastním technologickým centrem v České republice vybudovaný v prostorách bývalých roudnických strojíren a sléváren a řadí se mezi přední světové vývojáře na poli speciálních technologií. Má za sebou nesporné úspěchy. Je to mimochodem a mimo jiné evropský šampion třídy race v týmech v těch zmiňovaných letech 2007, 2008 a 2009. A také 2015 třikrát zvítězili její jezdci v jednotlivcích a obsazují přední příčky v různých závodech po celém světě. A tady je asi třeba zmínit ten vůbec nejslavnější. Takže já naposledy poprosím starostu města Roudnice nad Labem a zástupkyni bagíry Markétu Kolocovou, protože se teď, právě teď, prosím pane starosto a Markéto, prosím pojďte k nám na pódium, protože právě Markéta Kolocová převezme z rukou starosty znak, který, jak věříme, posviští s tím speciálem přes hory, údolí, pouště, šotlinu, vodu z Asuncionu až do Buenos Aires. Prosím, předejte znak, který si posléze Markéta, respektive členové bagíry, nalepí na závodní vůz. Protože u bagíry to všecko funguje rychle, to znamená od začátku naplno a v závěru zrychlit, tak nás paní manažerka předešla a to závodní auto, ten speciál je už teď olepený. Nicméně my jí dáme mustr, který bude nalepen na těch terénních vozech, který teďko testují v Africe a který budou pilotovat, bude to známý Kolomajs a nový jezdec z Tatry, to je Aleš Loprajs. Čili Tatra pojede teďko ve dvou špičkových pilotech, protože Aleš má za sebou taky skvělé výsledky. Tady je mustr pro znak a máme příslib, že zase bude nalepen na těchto závodních vozech jako v loňském roce. Markéto, prosím a děkujeme. Tak já děkuju za podporu města, samozřejmě děkuju všem fanouškům, kteří nám fandí a jak už pan starosta řekl, tak budeme určitě propagovat naše město dál, nejen v Evropě, ale také i na jihoafrickém kontinentu. Já bych chtěl požádat, aby jsme všichni drželi palce, aby roudnické Tatra bagery dojeli do cíle ve zdraví, bez defektů a s co nejlepším sportovním výsledkem. Děkujeme, blahopřejeme bagíře a určitě ji budeme sledovat všichni, jak se bude dařit. Zbývají poslední tři písničky, které vám na závěr tohoto slavnostního večera zahrajeme. Ta první je taková kultovní píseň, kterou zpíval kdysi Elvis Presley. U nás ji zaspívá Petr Kvapil a písnička se jmenuje Don't be cruel, nebuď krutá, i když vy znáte možná v podání Evy Pilarové, že kočka není pes, včera není dnes a tak dále. Don't be cruel. Thank you.
if you know I can be found sitting all alone. If you come around, if please please telephone. Don't be cruel, too hard it's true. Baby, if mad you met for songs that my head said, please let's forget the past, the future's bright head. Don't be cruel, too hard it's true. I don't know other love, baby, it's just who I'm thinking of. Don't stop, think of me, don't make feel this way. Come on over here and love me, you know what I will say. Don't be cruel, too hard it's true. Why should we be apart? I reclass you, baby, cross my heart. Let's work up the picture, and let's say I do. There you know, there you have me, and you'll have to. Don't be cruel, too hard it's true. I don't know other love, baby, just who I'm thinking of. Don't be cruel, too hard it's true. Don't be cruel, too hard it's true. I don't know other love, baby, just who I'm thinking of. Tak tedy Don't Be Cruel, no a přeci jenom zkusíme trošku přitvrdit v té předposlední písničce. Bude vám zpívat Lenka a písnička se jmenuje The Heat Is On. Heat is on, it's on me. Start your hand, it's down the street. And the heat is on, deep inside. Expression's high, just to say I like. Cause the heat is on. Looking out for you. Oh, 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 oh. Tell me, can you feel it? Tell me, can you feel it? Tell me, can you feel it? Heat is on. Heat is on. Heat is on. It's on the street. Heat is. Feel it. Heat is on.
Děkujeme moc. Tak, ale zase, aby jsme si vás moc nerozhněvali, tak teď se rozloučíme, ale než vlastně to uvedu tu písničku, tak bych se chtěl rozloučit především s vámi, poděkovat za příjemné prostředí, příjemnou atmosféru. Chtěl bych poděkovat představitelům města za jejich zájem a za jejich přípravu tohoto večera. Samozřejmě, teď si trošku přihřeju polívčičku, ale kapele samozřejmě taky, a především kapelníkovi, který ten program trošku dával dohromady. Naší zpěvačce Lence Kanive a samozřejmě sportákovi Láďovi Pokornému za uvádění té odborné části sportovní. No a popřát ještě všem vyznamenaným, všem, kteří dostali nějaké ceny, a tím bych se rozloučil a těším se zase někdy na shledanou. Loučíme se už snad nejtradičnější písničkou, která existuje, a nejslavnější, Jaromír Vejvoda a jeho Škoda lásky. Děkujeme, dobrou noc. Děkujeme, dobrou noc! Tak ještě ne. Dámy, pánové, určitě se vám to líbilo. Nám vedení se to také líbilo. A jak říkal tady speaker kapely, jim se to taky líbilo. Tak to nebudu mít tak jednoduchý. Já vás požádám, dejte ještě jednu navíc. A abyste si to rozmysleli, tak vám máte na to chvíli čas, a já bych chtěl poděkovat vám, rudničákům, kteří jste přišli dnes oslavit toto význačné výročí, kteří jste přišli zaplácat sportovcům, kteří jste přišli pozbudit naši bagiru před Dakarem. Prostě poděkovat, že jste tu, a zároveň bych projevil přání, že se zase někdy sejdeme, a to třeba při osvícení vánočního stromku o první adventní neděli na Roudnickém náměstí, a nebo 8. prosince na nábřeží před povodím tradiční zpěvy na Labi, zakončené ohňostrojem. Přeji vám dobrou noc, a teď měli pánové čas si to rozmyslet, počkáme si na tu poslední.
Skoro se nám chtělo říct, že už nic jiného neumíme, ale umíme a zahrajeme. Zahrajeme opět jednu z takových kultovních písní, která se původně zpívala taky v angličtině, ale my máme na to český text, u nás ji zpíval Karel Černoch a dokonce i Karel Gott. Písnička se jmenuje Buonasera, señorina, buonasera. Buonasera, señorina, buonasera. Trochu nostalgie vůbec neškodí. Tahle píseň byla slavná ještě včera a říkat, že má léta, to se nehodí. Kde je konec, signoríny, nemám zdání, nejspíš odvedl jí kráno jiný pán. Z mých mnoha smělých plánů zbylo jenom přání. Čas nám spoustu šancí vzal, nemá stání. Jenom písně dál se hrají jako tenkrát. Buonasera, señorina, zpívám si dál. Buonasera, señorina, zpívám si dál. Dap tu dap tu tap tu dap tap ta di bi dap tap tap di bi dap tap. Buonasera, señorina, buonasera. Tak ty jako tenkrát zas to rozjedem. Tahle píseň hýbá sálem jako včera, ať nikdo neříká, že dnes to nesvedem. Dobrý večer, signorino, krásná paní, dneska sluší vám to možná víc než dřív. Šarmem dámy jste tu s námi v novém hávu, těch pár tónů probouzí dávnou slávu. Spolu můžem tančit nocí jako tenkrát. Hej, buonasera, señorina, svět nezaznáš. Šarmem dámy jste tu s námi v novém hávu, těch pár tónů probouzí dávnou slávu. Spolu můžem tančit nocí jako tenkrát. Oh, buonasera, signorina, zpívám si dál. Buonasera, signorina, svět je zas náš. Oh, buonasera, signorina, svět je zas náš. Děkujeme. Dobrou noc.